Ahoj, tady je Radžniša, vás vítám u měsíčního siderického čtení a než se do něj pustím, tak sdělím jednu věc a to, že mi přišlo v průběhu, jak jsem natáčel výklady pro jednotlivá znamení, že mám udělat ještě takové vykládací intro, které je společné pro všechny znamení a to díky kartě božského záměru, která nám netradičně až příliš často padala do výkladu. Takže cítím, že abychom se sladili s božským záměrem, tak na to tady vezmu karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se, jak se máme sladit s božským záměrem, aby to, co se odhalovalo v těch jednotlivých čteních, se buď nemuselo stát, nebo bychom se tomu mohli nějak eventuálně vyhnout. Jo, takže to cítím jako takové ochranné vykládání karet. Jak se naladit na božský záměr. Takže pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu sladění s božským záměrem. Tak. Volba, jezero, konzilium, správné načasování. Volba. Všichni v tom nadcházejícím měsíci projdeme procesem volby. Ta volba není vědomá. Ta volba probíhá někde v těch spodních vodách, kdy je složena z nějakého procesu rozhodování, z nějakých priorit. Všechno se tak jako poskládává a ta volba, kterou my konáme, vzniká, jakože vyplyne, přirozeně vyplyne. A my si ani neuvědomujeme, že jsme tu volbu provedli. Karta jezera poukazuje na velkou nutnost nadhledu. My tady vidíme na té kartě jezero z obrovské výšky. Je to vlastně fotografie zemského povrchu. Vidíme tady také sestupující prvek směrem dolů. Tady něco oplodňuje zemi. Máme tady konzílium. Tady nutnost nejenom toho odstupu, uvědomění si toho, že jsme provedli volbu, ačkoliv o tom nevíme, ale také nutnost poradit se v nějaké skupině lidí o té věci, kterou jdeme udělat, máme v plánu. A pak tady máme správné načasování. Tady máme ještě po té poradě s těmi ostatními, po té, co jsme získali nějaký nadhled, po té, co jsme si uvědomili, že jsme došli k nějaké volbě, tak máme ještě počkat na správné načasování. To bylo také hodně cítit v těchto výkladech, které jsem pro vás připravoval, že chcete spoustu věcí protlačit na silu velmi rychle do konce roku. A nejlíp v tom nadcházejícím měsíci. A takže teď nemáte tlačit, máte počkat v určitém fázi hibernace v tom, jak to je. Nemáte vlastně rozhodovat. Máte počkat s tím, až ty věci vykrystalizují sami, třeba na jaře. A během té doby se máte snažit o ten nadhled a o to poradit se s lidmi, kteří vám jsou nějakým způsobem blízcí. Tím vy, chce se mi říct, potvrdíte božský záměr. A božský záměr po vás totiž chce tento druh energie. A když se mi tady přilepila tahle ruka, ta ruka na tu kartu, tak poslední kartu máme čtenáře a tam mi říká, radši si vem do ruky knížku, než aby si teď šel honem něco dokončovat, zběsile, honem, rychle. Pokorné mytí nohou, zastav se, poděkuj za to, co máš a pomoc druhému, pokud tě o to požádá. Takže takhle nám poradili karty,
k tomu, jak se máme zachovat v tom nadcházejícím měsíci. A teď už se pojďme podívat na to, co karty vyjevily pro jednotlivá znamení inekválního sidereckého zvěrokruhu. Takže si užijte svůj výklad. Měsíční vodnáři, já vás srdečně vítám u vašeho měsíčního siderického čtení. Měsíční, proto měsíční vodnáři, že? A protože to je na měsíc a listopad, tak se mrkneme, co tady pro vás karty připravily. Taková určitá nadvláda tady je cítit. Ne všechny rozhodnutí, která budete moci udělat, uděláte dobrovolně anebo ze své vůle. A jste tady nuceni zaujmout nějaké stanovisko. Je tady cítit konflikt dvou mužů, můžou to být dva partneři, dva gejové, ale také dva obchodníci, kteří spolu spolupracují. Pak je tady možnost konfliktu manžela s otcem ženy. Může tady být, pak by to byl tedy konflikt se stařečkem. Pak je tady cítit hodně energie takového jako sveřepého boje, ve kterém ale už člověk vlastně přichází o svou energii. No, na úrovni té rodiny tady já vnímám konflikt v tom, že ten stařeček, který tady je, tak má nějaké zdravotní potíže a neví si s ním moc rady. A vlastně má jakoby svoji hlavu a nechce nic měnit. Je tady to, že vlastně si chce prosadit svou za každou cenu. No a co k tomu ten druhý muž může říct? No, může to pouze jenom respektovat, a takže ten druhý muž vlastně odchází, už tam nehodlá plítat svoji drahocenou energii. Dále tady vidět potřebu takového jako odpoutání se od nutnosti se rozhodnout, že v moment, kdy se na vás jakoby ty věci valí, kdy se na vás vytváří nátlak, tak vy máte možnost jako poodstoupit, říct a teď stop. Pro mě to teď není jasné, ano, není to pro mě jasné, ne. Pokud chcete rychlou odpověď, pak za sebe říkám ne. Tady je úplně zřetelně z těch karet cítit, že máte odmítnout, pokud cítíte, že tam je, že tam není jasné, ano. A jestliže po vás někdo chce nějakou rychlou odpověď nebo rychlé rozhodnutí, pak zvolte vždycky tu, která nenaplní očekávání té druhé strany. I za cenu toho, že o něco přijdete, když se později něco vyjeví. Že tady jako je, že si máte udělat prostor, proto říct nic mi nechodí. A znáte lidi, znáte také to, že někdy zbytečně tlačí a nutí toho druhého člověka do nějakého rozhodnutí, do kterého se mu nechce. Může se to dotýkat financí, a může se to dotýkat nějakého závazku, třeba jít do nějakého vztahu obchodního nebo jakéhokoliv jiného. Mě tam třeba chodí nějaký dva tanečníci, jestli spolu budou spolupracovat na nějakém projektu. A v každém případě, pokud vás někdo do něčeho nutí, máte poodstoupit a buď pokud je tam ten prostor, říct nic mi nechodí, rozhodnu se později. Pokud to tam není, tak je to jasné, definitivní ne. I když z toho třeba později budete tratit. Cítím tady velké změny na úrovni fyzického těla. A to fyzické tělo je v procesu čištění. A je to tady jako pod vlastně hvězdami, pod energií planet. Takže to, co se děje na nebi, bude mít silný vliv na fyzické tělo u vodnářů.
Necítím, že by ty vodnáři s tím nějak jako zápasili, spíš to jako přijímají a berou to jako signál, že se mají od něčeho odpoutat. A pak je tady ještě rezignace na nějaký vztah, vyloženě, který se týká jako milenců, jako zamilovaných. A je tam rezignace a ta rezignace vyplývá z neuspokojivý situace finanční. Tak, ještě vytáhnu kartu, jak nahoře, tak dole. Chaos. No, to je taková energie, kterou tady cítím. A stromový, vzdálení, chodci, zkroucená perspektiva, to je všechno, co tady vlastně v těch kartách je. Zkroucená perspektiva je právě vytvořená tím, že na vás někdo tlačí. Vzdálení, chodci jsou vlastně lidé ve vašem životě, kteří k vám buď přijdou a do něčeho vás nutí a vytváří to ten chaos. Vzdálení, chodci zase také představují i ten odstup. No a stromový je jako energie takové poklidné meditace. Já potřebuji vidět klidný obraz, abych se rozhodl. Takže takhle projevily budoucnost karty pro vás. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Ahoj.